ale měl nějaké pracovní povinnosti. Nemohl se toho zúčastnit, tak jsme se rozhodli, že ho teda za člena myslivského sdružení a za člena všech myslivců odpasujeme dnes. Takže poprosím pana zahradníka Lukáše, aby přistoupil. On si na to sebe Kobuva. Přistoupili k slavnostnímu aktu pasování na myslivce. Jsi připraven? A všechno? Teď. První úder. První úder. To byl pohárek. Tady by to ven. Připomeňte myslivecký zvyku, platí, které bude vždy a všude dodržovati. Druhý úder v postě české myslivosti, jejíž chráň vždy a ze ctí. Říkám to dobře?